Petr Švancara dnes v klíčovém momentu utkání řekl bych za stavu 1-0. V 64. minutě hnedka po tvé akci padl gól na 1-1, bohužel neuznaný. Jak jsi viděl ty tu situaci? Tak já jsem ho viděl hlavně ze své pozice a samozřejmě jsem přesvědčený o tom, že aut nebyl. Od toho je delegát, aby to prošetřil. Věřím, že se to prošetří, protože opravdu to tak ani já nechci nechat. Budeme si to nějakou formou zkoumat, uvidíme, jak kvalitní nebo nekvalitní bude video, ale věřím, že se to prošetří, tak jako se prošetří druhá akce, která prostě z které jsme dostali gól a tak, jak jsme se na to dívali, nebo respektive bylo to před naší lavičkou, tak to bylo z dvoumetrového offsideu, takže já doufám, že se hlavně tyhle věci prošetří, aby se to neopakovalo. Jak celkově, jak si viděl vývoj toho zápasu, řekl bych, domácí hodně dobře fyzicky připravení, hrají takový důrazný fotbal, první polčas vás přehrávali, tu druhou půlku jste otevřeli tým Břevnem Honzem Trtilkem a tam asi taky škoda, že to tam třeba nepadlo. Tak to jsou dvě situace, které mohly ten zápas ovlivnit. Trtilkovo břevno a v první půlce Ulmanova šance. Jinak ani nechci říkat, že jsme si zasloužili výhru. Dokonce bych řekl, že domácí vyhráli zaslouženě, protože proměnili standardní situaci a tohle cestou jim maximálně můžu pogratulovat, protože ani já, ani ostatní hráči dneska jsme nehráli třeba tak, jak jsme na to zvykli, ale to je prostě klasický divizní zápas. Ale odjíždíme z toho tak nějak trošku se zářezem, protože opravdu budu tlačit na to, aby se to prošetřilo, aby ta situace se vyšetřila, protože a i jsem slyšel po několikáté, že už to tady bylo a tak buď to se ozveme, anebo to necháme být. Takže já říkám, já se prostě ozvu, protože tyhle věci jsem byl svědkem, nejsem tady z těch věcí moc značenej, ať si někdo vykládá, že brečím nebo ne, já prostě se chci ozvat a chci proti tomu trošičku taky zabojovat. Je to asi velká škoda i pro fotbal, protože do té doby ten zápas byl, řekl bych, jakový tvrdý s nasazením, ale v duchu fair play. Od toho momentu, že v 64. minutě už potom prostě ta hra byla rozháraná, i rozhodčí bych řekl, že ten výkon byl z jejich strany slabší. Tak samozřejmě, možná jsem tomu přispěl, že jsem se nechal hodně vyhecovat a aspoň vidět, že to mám furt rád, voca starý a nechal jsem se prostě vyhecovat a samozřejmě jsem i na rozhodčí křičel nehezké věci, ale to jsou prostě emoce, když to má člověk rád, tak si prostě myslí, že je ukřivděný a takže možná i dodatečně se za to trošku možná omlouvám divákům, ale to jsme věděli, že domácí takhle budou hrát, že to bude klasický divizní zápas, nebylo to možná ani moc na pokoukání hezký. Musím teda říct, že dlouho jsem nehrál na tak hrozným hřišti, ale prostě my jsme tam situace k vyrovnání měli, nebo jsme možná ten gól mohli dát první a ten zápas by vypadal jinak. Ale domácí si myslím, že když to hodnotím teďka po zápase jakoby klidněji, tak si myslím, že vyhráli zasloužení. Jak moc mrzí to, že skončila ta série neporazitelnosti, která čítala 7 utkání v řadě? Tak nastartujeme novou. Já to vidím zase pozitivně, já jsem pozitivní švanci, jestli jsem se dneska trošku rozlobil, ale jedeme dál. My to zase musíme potvrdit doma, máme 14 bodů, máme Pelhřimov, krásný zápas, takže těším se na to. Prostě tohle není o tom, abych na tom 3-4 dny přemýšlel, tohle není liga, tady to musíme hodit za hlavu a nachystat se na Pelhřimov. Já věřím, že to zvládneme, doma jsme silní a věřím, že i 3 bodový. Díky, ať to vyjde teda příště. Mějte se, zdarec Mercedes.